Během polední pauzy jsme si odchytili tým Českých Budějovic. Kluci si pochvalují stravování tady na Ondrášovka Cupu. Takže kluci, říkali jste, že chodíte na snídani, na oběd, na večeři. Co vám servírují? No, většinou těstoviny a maso. To je tady nejčastější jídlo. Na turnaji zatím jste říkali, že se vám nejvíc povedl zápas s Olomoucí, který jste vyhráli 2-0. Tak můžete někdo popsat ten zápas, jak to probíhalo? No tak snažili jsme se hrát. Předtím jsme hráli 2 prohrané zápasy jsme měli. Snažili jsme se vyhrát. No všichni bojovali a snažili se vlastně co nejvíc vydat ze sebe co nejvíc sil, aby to odmakali. Vy vlastně teďka tady trénujete tak trošičku po brazilsku, bez kopaček, ale mohli jsme si všimnout, že jeden hráč z týmu má takový zranění na noze, můžeš jít sem? Co pak se ti stalo, prosím tebe? Včera jsem dostal šlapáček menší a já jsem tam měl strup, takže mi to trošičku pomohlo. No. Říkali jste, že chcete vybojovat 9. místo, o který teďka bojujete, takže co k tomu bude potřeba? Potřeba asi dobré nasazení a spolupráce a dávat góly hlavně, no. Kdybylo se jmenuje